rád načet kokota? Jo? Já už jsem někde na nějakém kokotu, to jsem dělal. Hej, ale piču, žádná ulítva dneska. A tak to musím pičo rozříznout, ne vole? Nemusíš, to potom jako, No, tady, Dá se ti šulina do toho. tady ho mám narvat, jo? No jasně. Vypadám jak Ale ještě Japonec. budeš mít vůli, ty vole, To dělej. piču, tam ještě piču zbyde. Kamaráde, Je, tam bude vůle ještě jak dřív, vole. Ten tvůj, to tvoje títko, vole. Loukni to tam a vál. Kamo, ty tvarohy zaberou pičo centimetr, víš, No, to jo, potom. Dobré, tak A to je měkké, to je. Hej, jo, to aspoň už střínout, oříznout, nemáte nůž? jo, no. Hej, To pičo. tu bambuli tam normálně dej, ne, vole. Si, aby mi taky kokot voják na to čuměl na mojí bamboli. Ne, já nechci vidět tvoji bambuli, já chci vidět, jak budeš psát do té flašky, pičo. Jak to tady všechno skýpáš, vole, od tvojich psanek. No, to je jedno. No, tak ukáž. Vlasichu, hledej, odpočívadlo, On fakt psát. Jo? No se nesmí, vole. Co se nesmí? Vlasichu, zabočuj. Hej, tady bylo odpočívadlo, ty jsi chuju. Pičo, já to fakt hodím vlastník. To bude, čaděku. Hej, tady máš pruh. Zkomil. 500 metrů, čaděku. Bylo 5 kilometrů, počkej. Hej, 500 metrů, hej, když tam nezastavíš, tak ti to i mají kaloty pochčil, mi to je. Jak to máčka, jak už nevydrží. Hej, ale kámo, já to jednou teď snažil. To je hnus. To se ti ještě zajde. My se vole úplně sypali ruce, kámo, jednou. Máš štěstí, že se více taky nevíno zastavil. Jo! Hej, Dupej, zastav mi tu, to je podličem. Jak má otevřené dveře, ty. Dupej. No zpátečka. Tak jsme bez bubeníka. Smupřál, to hlavně.